Krásný den, dámy a pánové. Tentokrát si představíme vítěze kategorie organických vín. No a co jsou to organická vína? To jsou vína, která jsou vyráběna bez chemie, bez nějakých těch moderních postupů, moderních přípravků a samozřejmě také z hroznů, které byly pěstovány bez chemie. A celá ta pointa je v tom, že takovou krásnou oranžovou barvu získá víno proto, že hrozny dlouho macerují, koupou se ve vlastní šťávě a to málo barviva, které v nich je, se vyplaví a takhle krásně nám zabarví víno. A kromě toho, že se nám vyplaví barvivo, tak samozřejmě nám ty kvasinky za tu dlouhou dobu, těch 8 týdnů, kdy se maceruje, sežerou veškerý cukr. Takže toto víno má totální nulu zbytkového cukru. A také se nám tam vyplaví speciček taniny, takže máme antioxidanty a nemusíme co? Sířit. Takže v podstatě nádherné zdravé víno, které vyrobili ve vinařství Barak, které dnes najdeme ve Velkých Pavlovicích. Mají tam již několik let postavené nové vinařství, výrobní haru a takový krásný kulatý vinný bar přímo vedle vinice s vyhlídkou na Slunečnou, ale původně jsou z Vrbice. Tak co v tomhletom krásném punkovém děvínu najdeme, Míšo? Tak ta oranžová barva je opravdu nádherně oranžová. To jsou takové ty pomerančové limonády. A myslím si, že ten pomeranč je nádherně cítit i v té aromatice, v té vůni. Je to opravdu taková ta lehce nahořklá pomerančová kůra, kandované ovoce. Tak, kandované mandarinky. Já tam teda mandarinky, mám jako úplně. Určitě mandarinky. Podle mě mistrovské dílo, jako na to, že tam není vůbec žádný zbytkový cukr. Hladké, hebké, krásně srovnané. To ano, víno. Nic v tom víně netrčí, ta kyselina je pěkně uhlazená, je tam ta tříslovina, která prostě jenom lehce drhne a nutí to člověka napít se znovu a znovu. Naprosto povedené. Jo, tak já samozřejmě vnímám to tak, že to není víno pro každého. To ne. Ale zas vidím nebezpečí v tom, že ve chvíli, kdy se člověk vpije do těchto vín, tak už se mu potom vůbec nechce zpátky k těm konvenčním vínům, protože mu přijdou takový jako už jen navoněný v najezi, protože tady je opravdu taková krásná sbírka všech těch hlubokých, hlubokomyslných tónů. No a co je na to nejlepší, přátelé? Díky tomu, že tam nejsou v podstatě žádné chemické vstupy. Tak pokud se takovýmhle vínem večer ovíníte, ale myslím jako pěkně ovíníte, tak ráno máte čistou hlavičku. Tady nic nepálí, nebolí, nesvírá, protože to všechno, co dělá špatně po ránu, jsou právě rezidua všech těch chemických přípravků, které se v průběhu pěstování nebo výroby do vína dostaly. Přesně tak. Tak, na vaše zdraví. Na zdraví.